Dobrý podvečer, vážení přátelé. Já vás vítám u pořadu Nad dopisy posluchačů v dnešním deštivém dni, protože dnes nám tady, aspoň u nás, celý den pršelo a my jsme byli rádi, protože té spodní vody je opravdu málo. Tak a teď bych se vrátil hned z začátku k té sobotní akci, protože byla celá smršť článků a odsuzujících komentářů, sluníčkářů a různých, já to neumím říct jinak než idiotů, protože nevím, co kdo může mít proti tomu, aby se udělala akce na podporu tradiční rodiny České republice, protože ta je tady, jak jsme viděli v sobotním Prague Pride, ta je opravdu velmi potřebná podpořit. Takže za prvé, není pravda, že, jak psal pan jakýsi Michal Benát na Lidovkách, já jsem ho tam ani neviděl, možná, že tam byl, ale já jsem se ho nevšiml, tak není pravda, že tam bylo 200 lidí. Bylo tam podle našich odhadů, velice střízlivých odhadů, minimálně 400 lidí. A pravda potom podvečer, když se déšť změnil na liák, tak tam zůstalo zhruba jen 250 lidí, kteří se vešli pod ty stany, a ti, kteří seděli na volném prostranství a neměli deštníky nebo neměli pláštěnky, tak ty by byli během chvilky totálně promoklí, jak se to stalo jednomu z diskutujících, který tam hovořil, a než ten svůj příspěvek dořekl, tak byl ale totálně promočený, protože byl to ohromný liák. Takže pan Michal Benát, jestli tam byl, tak neumí počítat. To za prvé. Za druhé, není pravda, on tam napsal v článku, že ty duhové, těch pár, jestli jich tam bylo 15, těch mladých 20, já jsem je nepočítal, takže byli zasypáni jablkami. Jablky. Že tam ze dvou jabloní. Za prvé jsem tam žádnou jabloni neviděl. U toho plotu, za kterým stáli ty povykující pavijáni, hlupáci, kteří nevědí, za co protestují, nevědí, proti čemu protestovali tam, tak že byli zasypáni jabkama, já jsem to neviděl. To si určitě vymyslel a asi to vzniklo z toho, že jedna taková ta blbka, jak jsem slyšel, tam řekla, že po ní někdo hodil jabko a on z toho udělal, že byli zasypáni jablky. No, není to pravda, já jsem tam nic takového neviděl. Za to jsem viděl, jak dva jejich členové napadli příznivce této akce, který se jim snažil vysvětlit, pravda, trochu zrušeným hlasem, a já se mu nedivím, že narušují povolenou akci. Tak to jsem viděl. A napadli ho. To jsem taky viděl. A teprve, když se tam začali stahovat domobranci v uniformách, tak tihleti stateční lidi, kteří, myslím, ty duháky, kteří útočí vždycky jenom v davu, Tomáš Ortel měl naprostou pravdu, tak když viděli, že se tam stahují chlapy, opravdoví chlapy ve vojenských uniformách s nášivkami zemská domobrana, tak raději utekli. No a taky se dozvěděli, že už se tam řítila policie, kterou zavolali právě ti domobranci. Konkrétně to byl, a u toho jsem stál, když tam volal pan zástupce náčelníka štábu zemské domobrany, pan Ivo Getz. Není pravda, že se tam hovořilo pro Rusko. Pan Benát tam napsal další nesmysl, že tam to byli proruští řečníci a proruští demokraté, a psali to potom na těch Lidovkách v diskuzi, který jsem si četl,
tam byli asi 4 lidi nebo 5 lidí, kteří do nekonečna opakovali své nesmysly, které jim někdo nakukal a zahlcovali diskuzi. Jsou to lidé, kteří vůbec nevědí, o čem hovoří, nevědí, co píší a nevědí, co je čeká hlavně. To je přesně ten problém pádu Římské říše, protože ti občané té Římské říše taky nevěřili, že to ty vandalové, nějaký barbaři, negramoti, že by mohli ohrozit Římskou říši. Opak byl pravdou a právě proti tomu se bránili tyhle ti lidé, kteří tam vystupovali a hlavně varovali před snahou zničit klasickou českou bílou heterosexuální rodinu. Protože tady jsme původní obyvatelstvo, my Češi. Navíc paní Jermanová, hejtmanka Středočeského kraje, poskytla 50 000 korun dotace a teď, 2 dny potom, se vyjádřila, že ji bude požadovat vrátit. Nejsem právník, nevím, zdali se dotace dá vrátit, nedá vrátit. Za prvé bylo to z fondu hejtmanky, ale pochyboval bych o tom, že o tom grantu, protože to není dotace, to je grant, takže by rozhodovala jenom paní hejtmanka, protože to by už jsme se dostávali z demokracie, zastupitelské demokracie do monarchie, paní hejtmanka by se chovala jako vládce, gubernátor, a od ní, od paní Jermanové, to sedí nejvíc, že byla oklamaná. Proč nevracela ona ty 100 000 korun, o které připravila krajský rozpočet placením svých poradců a miliony možná korun? Proč nehovořila o tom, že z krajského rozpočtu platila, nebo kraj ze svého rozpočtu, který je z našich daní, platil služební auto kraje pro jejího manžela? Proč o tom nehovořila? A na druhou stranu vidíme, kam směřují politici z hnutí ANO. Tak ona, paní Jermanová, se dala do hnutí ANO jenom kvůli tomu, aby se dostala dobře placený kšeft. Protože, jak známo, byla dlouhá léta v Odese a to odesácké myšlení tam má pořád. A to je ta neštěstí takovýchto hnutí, že jsou tam infiltráty a jsou přeběhlíci, ale vzhledem k tomu, že je jen velmi málo lidí, kteří nejsou postiženi minulostí a členstvím někde jinde ve straně, takže je běžný fakt, že se tito lidé přelívají ze strany do strany. Je to problém všech politických stran a hnutí tady u nás v České republice a nejenom u nás v České republice, ale všeobecně. Tak to bylo k tomuhle tomu ještě jednu věc. Nejvíc paní Jermanové vadilo, že tam byl předseda dělnické strany sociální spravedlnosti pan Tomáš Vandas. Česká republika stále tvrdí a představitelé České republiky stále tvrdí, že jsme demokratickým státem. Pokud je oficiálně uznaná strana, dělnická strana sociální spravedlnosti, její předseda není odsouzen, není trestně stíhán za nějakou podvratnou činnost, pak je to občan, který tam přijel soukromně na tuto akci a nedělal tam nic jiného, než že pozdravil a poděkoval všem přítomným. Strašně jí to vadilo. Dále jí tam vadil docent Konvička, přičemž paní Jermanová mu, co se týče vzdělání, schopností a invence, nesahá ani k palci u nohy. Tam ten jí taky vadil, protože říká pravdu. Dále se tam psalo o kontroverzním novináři Milanu Vidlákovi. Jaký je to kontroverzní novinář? Protože nelíže kliky ANO a vůbec státnímu establishmentu. Dál tam znectili skoro všechny, kteří tam vystupovali. Ale můžu vám říct, že něco podobného jsem zažíval už v minulém režimu,
ale co pak já, ale hlavně všichni ti významní disidenti, kteří, když se sešli kdekoliv, tak byli pod přísným dohledem STB. Pan Michal Benát, který obsal tyhle ty články, tak podle fotografie to je člověk, který tuhle tu dobu, o které hovořím, nezažil. Ale chová se přesně tak, jako se tehdy chovali socialističtí novináři, kteří o každém, kdo neměl stejný politický názor, tak psali jako o zběři. Že to je lidský odpad, lidská zběř. Já bych řekl, že tou zběří a odpadem je právě takovýto novinář, který lže. Ta jedna dívka, prej po ní někdo hodil jablko, já opakuju, já jsem tam nikdy neviděl. On napsal zasypání jablky. Je to lež. Nikdo nikoho nezasypával jablkama. Navíc já jsem tam neviděl. A coural jsem po tom prostoru, neviděl jsem tam jabloně. A Lidl tam nebyl, aby jsme si tam ty, nebo aby si tam někdo ty jablka mohl koupit. Jsou to jenom účelově vytvářené lži. Na druhou stranu musím být i trošku kritický. Byly tam dvě vystoupení, se kterými jsem, s jedním jsem naprosto nesouhlasil a s jedním bych jako diskutoval. S kým jsem nesouhlasil, to byl profesor Štědroň z Ostravské univerzity, který tam hovořil o tom, že v rámci Aliance národních sil mají připravenou asi 240-stránkovou nové znění ústavy, kde, a to se mi líbilo, bylo zakotveno právo na, nebo na klasickou heterosexuální rodinu. Tvrdil, že v této ústavě to není. Na druhou stranu, vážení, vemte si, že ústava by měla být tak posvátným materiálem, tak posvátnou listinou, že by se neměla měnit podle toho, jak si každý usmyslí a rozmyslí a jak si každý umane. Například 250 let přibližně trvá ústava Spojených států, je tam jenom několik dodatků. A podívejte se na Českou republiku a na předchůdkyni Československo. My jsme měli novou ústavu po nástupu, po vzniku republiky. Pak jsme měli další ústavu, která vznikla po osvobození, tehdy v 45. V 48. roce se znova měnila ústava. V 62. nebo 3. roce se opět měnila ústava, protože se z Československa stala Československá socialistická republika. V roce 92 psal Rychetský a ještě jeden, teď mi to vypadlo to jméno, další ústavu České republiky. A teď by měli psát ústavu Aliance národních sil další ústavu. Proto se mi vylíbilo, moc se mi vylíbilo k tomuto tématu vystoupení poslance SPD Jiřího Kobzy, který řekl, že nepovažuje za nutné napsat a přijímat nebo vůbec dát do diskuze přijímutí nové ústavy, protože v té naší ústavě máme všechno podstatné zakotveno. Ale co tam prohlásil, že bychom se měli napřít tím směrem, aby byla naše ústava stoprocentně dodržována, aby si z ní establishment a některé politické strany nedělali trhací kalendář. Připomněl jenom, že v článku 2, myslím, nebo 4, teď nejsem si jistý, ale v jednom ze článků České ústavy, která platí od 1.1.1993, je uvedeno přijetí obecného referenda. V tom článku se nehovoří o tom, že by to referendum mělo být jakýmkoliv způsobem okleštěno, jakýmkoliv způsobem omezeno. Tam se uvádí, že by mělo být přijat institut obecného referenda. Bylo to v ústavě, která začala platit 1.1.1993. Dneska máme 12.8.2019. A do této doby tento článek ústavy naplněn nebyl.
Sociální demokracie zpočátku, když byla v opozici, tak dávala návrhy na obecné přijetí zákona sněmovního zákona o obecném referendu, aby to mohlo být naplněná ústava. Neprošlo to. SPD dalo celkem 17 návrhů na projednání ústavního zákona o přijetí obecného referenda. A co z toho vyplynulo? Nakonec Andrej Babiš prohlásil, že teda se může bavit o obecném referendu, ale s výjimkou hlasování o mezinárodních smlouvách. No na co by to potom to referendu bylo? A co měl na mysli? Pokud by tam z toho referenda se vyloučili hlasování o mezinárodních smlouvách, tak bychom nemohli hlasovat o našem členství nebo nečlenství v NATO a v Evropské unii. A kvůli tomu to referendum jediné má smysl. Abychom v referendu, drahém referendu, hlasovali o tom, jestli má v zimě být mráz a v létě horko, tak takové referendum nepotřebujeme. To, co tam předložil americký občan Jiří Dinsbier, který až k smrti nenávidí prezidenta Zemana, tak to byla fraška. To byl výsměch snah o vypsání nebo přijetí zákona o referendu. A o tom to mluvil Jiří Kobza. Takže já se domnívám, že snahy o sepsání nové české ústavy jsou ohromná, ale naprosto zbytečná práce. Doktor nebo profesor Štědron říkal, že by měly potom probíhat minimálně 2 roky veřejné diskuze mezi veřejností, odbornou veřejností, laickou veřejností a že by se to mělo probrat a teprve potom by se o tom mělo hlasovat. Ale já se domnívám, že za prvé, nová ústava nikdy, žádná ústava nikdy nebude obsahovat všechnu problematiku, která může nastat v příštích dobách. My jsme, když se psala ústava, tak ta, co teď platí, tak vůbec se tam nezmiňovali o nebezpečí ztráty, naprosté ztráty suverenity České republiky. Není to tam zakotveno. Nikdy nemůže být v ústavách zakotveno všechno. Ale to, co tam je zakotveno, by se mělo dodržovat a tady se to nedodržuje. Takže s tímto vystoupením profesora Štědroně jsem jaksi nesouzněl, protože se domnívám, že je to opravdu zbytečné měnit ústavu a to by se muselo měnit potom ohromné spousty zákonů, které navazují na současné znění ústavy České republiky a my bychom se ocitli ještě ve větším chaosu, než jsme teď, kdy si každý politik, každý, kdo má hlas, tak si dělá z té ústavy opravdu cár papíru, například miliony chvilek, které požadovaly odvolání prezidenta republiky a odvolání premiéra řádně zvoleného. To nemá s ústavou naprosto nic společného. Oni mají právo, podle naší ústavy splatné, tak mají právo demonstrovat. Ale to je tak všechno. Nemají právo požadovat, aby jejich požadavky byly naplněny, protože jsou neústavní. Stejně tak se domnívám, že akce iniciativa senátora Lásky a dalších senátorských, jak říká jeden z nich, gaunerů, takže nebude mít šanci projít ve sněmovně a bude to jenom taková snaha o zviditelnění se, protože předtím, než s tím pan Láska přišel do médií, tak kdo věděl, že existuje jakýsi senátor Láska. Mimochodem, já se domnívám už od samého vzniku senátu, že to byla zásadní chyba, která nás stojí, nás daňové poplatníky stojí šílené peníze a je úplně na nic. Ona pověstná pojistka demokracie se vysvětlovala tak, to si pamatuju tenkrát na slova vicepremiéra Kalvory, který říkal, v případě ústavní nebo sněmovní krize by převzali pravomoce, by převzali senátoři, tedy senát. Za
od roku 1993 se nic takového nestalo, padly mnohé vlády a vždycky se to řešilo úřednickou nebo prezidentskou vládou, protože tu vládu jmenoval prezident podle svého uvážení. Takže z tohoto důvodu se domnívám, že Senát je naprosto zbytečná záležitost a přikláním se k názoru Tomia Okamury a SPD, kteří už hovoří o tom, že bychom měli jít švédskou cestou. Švédsko je výkladní skříně islamizace a řekl bych islamizace Evropy a je to výkladní skříně nového světového řádu, který právě ve Švédsku zkouší, co ti lidé vydrží a co nevydrží. Švédsko je ztracené, proto taky hodně jsou tam emigrace. Ale co udělali dobrou věc? Švédové jsou stát, který má, pokud vím, nějakých 8, 9, 10 milionů, jsou zhruba velcí jako my a měli naprosto zbytečné dvě komory parlamentu. A tak se rozhodli, že ten Senát zruší. Ale protože proto musí hlasovat senátoři, no tak to bylo neprůchozí. Stejně jako to je neprůchozí tady u nás v České republice. A tak vymysleli dobrou věc. Oni těm senátorům řekli, že ti stávající senátoři, kteří tam v té době byli ve funkci, budou dostávat doživotně senátorské odměny. Senátorský plat. A ejhle, švédští senátoři odhlasovali zrušení senátu. Oni nemysleli na budoucí senátory, že by si taky mohli přijít k pěkným penězům pro ně za nic. Mysleli jenom na sebe, přesně jako ty čeští, přesně jako ty naši. A tím, že oni jim doživotně dali ty peníze, tak švédský stát ušetřil strašně moc peněz na zahraniční cesty, na provoz, na ochranku, no vůbec strašné peníze na provoz samotného senátu. To se ušetřilo, protože i ty platy těch senátorů, u nás jich máme 1,80, ty by platili, i kdyby to nezrušili, ty by platili pořád, protože by tam byli stále noví a noví. A tak se přikláním právě k tomuto návrhu, ale tato poslanecká sněmovna to samozřejmě neodsouhlasí, ale já osobně se přikláním k tomu návrhu, abychom šli švédskou cestou a nabídli to současným senátorům a zrušili senát, protože je naprosto zbytečný. Tak to je jeden z těch projevů, se kterým jsem tam příliš nesouhlasil. A druhý projev byl velice sofistikovaně řečený, vysvětlený Benem Kurasem. Toto setkání bylo nazváno vlastenecké setkání na podporu bílé heterosexuální rodiny. Bylo to k výročí nebo ke světovému dni rodiny, který byl 9. srpna. A pan náš taky host, Benjamin Kuras, kterého si vážím jinak, tak tam prohlásil ve svém projevu, že on to vidí jinak. On vidí a bere Českou republiku, kde se narodil, jako svoji matku. Ale protože žije částečně nebo napůl střídavě i v Anglii, tak jako manželku vidí Anglii. A protože je Žid, tak má vztah k Izraeli a cítí Izrael jako sestru. A protože má také rád Itálii, tak Itálii miluje jako milenku. Co pro mě z toho vyplývala jedna věc. Pan Benjamin Kuras píše skvělé knihy proti islamizaci Evropy. Píše skvělé knihy, co se týče nebezpečí nového světového řádu, ovládnutí světa a v podstatě rozpádu civilizace evropské. Nepíše o nebezpečí pro Českou republiku. On nectí nebo necítí vlastenectví k České republice, i když podle jeho slov to je matka. On cítí vlastenectví ke všem čtyřem státům, které vyjmenoval. Na rozdíl ode mne, který jsem Čech jako poleno, neměl jsem jinou matku než tu biologickou, neměl jsem jiného otce než toho biologického a neměl jsem jinou zemi, která mě zrodila, než Českou kotlinu, tehdejší Československo, dneska Českou republiku. Mám odpovědnost já osobně
nejenom k Čechům, tedy obyvatelům Čech, cítím odpovědnost i za Moravany a za Slezany jako nedílnou součást naší republiky, krásné naší republiky. V současné době jsme kolonií, co si budeme povídat. Nepatří nám nic. Teď nám chtějí sebrat i to poslední, co nám tady zbylo, když už nemáme žádné výrobní prostředky, když už nemáme žádné zemědělství, které by nás uživilo, když už nemáme žádný průmysl, který by nás uživil, tak nám chtějí sebrat ta zpropadená Evropská unie i to poslední, co nám zbylo, a to je naše zem, naši suverenitu. Protože pokud by se naplnilo to, co říká paní Ursula von der Leyen, jak říká Petr Hájek, Ursula Leyenová, tak by se z České republiky stala jedna zemská země Evropské unie, potažmo Německé říše. A proti tomu se tam bojovalo taky. A hrozí nám další nebezpečí. Řekl to tam správně Ivo Getz, kterého pan Michal Benát, a znova opakuji, ten člověk asi ví o minulém režimu tolik, jako o jaderné fyzice, protože se narodil určitě až poté, že ten mladý člověk, po tom podvodu v 89. roce, kdy jsme byli zmanipulovaní. A v podstatě on odmítá, stejně jako paní hejtmanka Jermanová, každý vlastenecký hlas. Protože dneska je situace taková, že vlastenectví je sprosté slovo. A vlastenci jsou lidé negramotní podle nich, nevzdělaní, ohloupnutí a hlavně jsou manipulovaní Ruskem. Já když jsem si tam přečetl názor, že majitelka, která je statečná žena, že to tam udělala, takže má být v Praze, on totiž ten zámek je ruina. A bude stát možná 15 milionů korun, než se dá dohromady. Zatím paní majitelka udělala jenom tu kapli, která tam byla právě 10. května vysvěcená a byla tam sloužená mše, na které jsem nebyl. Co se týče architektonického hlediska, co se týče vybavení, tak je to opravdu udělané nádherně. Ale protože má být v Praze, kde je současně hlášeno i několik ruských rodin bydlících v Praze, tak ti trolové, ti debilové v té diskuzi napsali, že na zámku v Příčovech sídlí několik desítek tajných ruských služeb. Kdyby ti debilové tam byli, tak by viděli, že by museli, aby na ně pršelo spát jenom v té kapli, protože nic jiného obyvatelného není. Tak je tam ještě jedna místnost, taková kuchyňka jako na přespání, ale to je všechno. Jinak je to kompletně, se to musí rekonstruovat. A to je právě to, ten základ. Zatímco Praha díky primátoru Hřibovi poskytla veliké peníze Prague Pride, jak říkal správně Jaroslav Foldyna, že se tam promenovali kreatury s nahými zadky, ohávnost, jak říkám já, tak na to peníze jsou a nikdo jim je nebere. Ale na to, že tady se v Příčovech udělala akce pro vlast, pro rodinu, pro naše děti, tak to je přes čáru, to se dneska nesmí. Já jsem přesvědčen o jedné věci, vážení, že paní Tomková, majitelka Příčov, bude těch 50 tisíc korun muset vrátit. Pokud se to dozvím, tak bych byl rád, kdybychom jí to, jako my občané, vlastenci pomohli uhradit, protože ta akce byla opravdu, musela stát hodně peněz a byla udělaná velice, velice na úrovni. Škoda toho počasí. Tak to je to, co jsem chtěl říct o Příčovech. Teď vemu nějaké, jinak telefon samozřejmě je zapnutý, z telefon 731 720 756 můžete volat, když si máte k tomu nějaký podklad. Tady mám k tomuto asi, nebo dvě SMSky taky vemu.
Dobrý večer, pane Kapala, zdravím všechny vlastence. Dovolím si připojit svůj komentář k sobotnímu srazu, leč jsem tam bohužel nebyl. Je úžasné, že se takováto akce uskutečnila. Až mi z toho srdce zaplesalo z toho, že se na místě sešly alternativní média Raptor TV, Svobodné rádio a Parlamentní listy a nenaváželi se do sebe a šířili o světu. Skvěle a ještě jednou skvěle. Dotaz na vás. Domluvil jste se s panem Foltinou na učinkování v rádiu? Děkuji, myšli Michal Zavličková v Rulu. Ano, domluvil. Uvidíme, kdy nám to oba bude vyhovat, ale pan Foltina je ochoten a rád u nás vystoupit. Tak, další SMS-ka. Známá žádala na sociálce o příspěvek na učivo pro syna do první třídy. Bylo jí řečeno, že měla čas 6 let, aby si na to ušetřila. Vladimír Jásek, Pardubice. Tak, pane Vladimíre, jmenovče, klasika. Klasika. Na holé zadky jdou miliony, ale na děti, na vzdělávání dětí peníze nemají. A ta ženská na té sociálce by měla za to, co řekla, tak by měla z té sociálky vypadnout. Protože nevím, jaké sociální situaci ta paní byla, asi ne v dobré, takže na co ta sociálka tady je? Na to, aby se dávali peníze lidem, kteří se vytahují tím, že nikdy nepracovali a berou 10 000? Na to tady jsou? Na to, abychom my všichni, paní ministrině, teďka nevím, jestli to byla, jo, myslím, že Schillerová, financí, už a paní Maláčová taky, uvažují o tom, že lidé budou dělat, musí dělat díl, a že déle teda, že budou muset dělat i důchodci, aby se vůbec uživili. A na ty peníze nejsou. Ale na takovéto akce, které jdou proti zájmu České republiky, na ty peníze jsou a je jich dost. Takže, vážení přátelé, je to smutné, kam jsme to dopracovali a bude hůř. Protože oni ten deep state, nový světový řád, přitvrzuje. A ti naši poskokci, slouhové a kašpárci, tak ti samozřejmě budou poslouchat jak na programování. Takže je to tak. A navíc je stále, když jsem viděl tu diskuzi na těch lidovkách, tak tam psalo opravdu pár lidí furt dokola. Bylo tam přes 200, já jsem nečetl všechny, asi 50, ale napočítal jsem tam 4 lidi, kteří nadávali na zemskou domobranu. Nadávali na všechny účastníky toho setkání v Příčovech. A já vám řeknu proč. Oni to mají za úkol nadávat. Je jich tam pár, kteří jsou blbí od přírody, kteří vůbec nevědí, o čem píší, a ti za to nemůžou. A pak jsou to ti, kteří to mají za úkol to tam takhle psát. Protože se bojí. Já jsem tam, už včera jsem to říkal, znovu to zopakuju, já jsem měl ohromnou radost z toho, že tam bylo poměrně, jak tam psal pan Michal Benát, lhal, opět lhal, že tam byli staří lidé v oberlích a já nevím, co ještě. Já jsem tam viděl v oberlích jednoho člověka. A byl to skvělý Pavel Valenta, který si nás poslouchá, tak ho moc zdravím a považuji si za čest, že jsem se s ním mohl poznat osobně, protože jeho názorů a přístupu k věci si velice, ale opravdu velice vážím. Jinak tam nebyl nikdo. A pak tam byl ještě Pavel Matějka. Ten nebyl o berlích, ale o jedné berli. Ale bylo tam dost mladých. Dost mladých ve věku okolo 25-30. A byli tam i mladí kluci a mladé holky, kteří tam zřejmě přijeli z rodiči. Je dobře, že se na rozdíl od těch duhových idiotů, kteří tam dělali bordel, oni totiž nic jiného neumí, oni totiž nic jiného neznají, tak tito lidé vědí, ti mladí vědí, kam to spěje a čeho se mají obávat. Tak, ježiš, teďka někdo volal, zavolejte prosím znovu, já jsem si vás nevšiml, protože jsem koukal nikam jinam a neviděl jsem, jak to tady bliká, tak jestli můžu,
zavolejte znova. Další SMS. Dobrý den, pane Kapal. Nechystáte pořad o generaci dnešních čtyřicátníků, tedy generaci Husákových dětí? Jejich vidění světa, obavy, nepochopení mladší generace mileniálů nebo už i našich facebookových dětí? Děkuji, Vladimír Kostka, Praha. Pane Kostko, samozřejmě takový pořad udělat můžu, ale já chci sehnat k tomu odborníka a až takového odborníka budu mít, není problém se o této generaci lidí popovídat. Nevylučuju, že to neudělám s panem sociologem Petrem Hamplem. Tak, máme ten telefon. Dobrý večer. Tady je Marek Východní Český, já vás zdravím, pane Kapal, a chtěl bych samozřejmě vám i celému vašemu týmu jako poděkovat za zprostředkování toho všimnou přenosu toho setkání. Myslím, že to bylo velice zajímavý a víceméně to, jak vlastně ty určitě lidé, kteří jako by s tím vlastně nesouhlasili, postupovali, tak mi to opravdu de facto hodně připomíná takový ty praktiky, když se v případu za minulý vlastně režimu stázeli ty disidenti a taky vlastně byli jako by sledovaný v podstatě, dělali s tím různé vlastně jako na schvály, byly samozřejmě ostracizovaní a tak dále. Takže opravdu jako se určitá ta jako podobnost by s tom byla a velice, samozřejmě byl jsem rád, že tam byli i přítomní lidi, jako byl třeba pan Tomský, to mám velice rád i z rozhlasu, je pana Konvičku a všichni ty lidi, takže myslím si, že určitě pokud byla možnost zase nějaké takové podobné setkání, kdy nějaké bych se v budoucnosti udělat, tak si myslím, že to bude jedině dobře. Takže ještě jednou vám děkuji za zprostředkování celému vašemu týmu a přeji hodně štěstí. Děkujeme a já jenom musím dodat, že bylo velmi špatné spojení. My jsme tam měli problémy se spojením, bylo tam strašně špatný signál, to za prvé. Ano. A za druhý, ono se to, taková to byla mega akce, kde tam bylo hodně účinkujících, a narušilo mi to scénář, protože já jsem měl podle původního scénáře tam mezi jednotlivými panely mělo být půl hodiny přestávky na občerstvení na to a já jsem v tou půl hodinu vždycky chtěl využít k rozhovorům s těmi jednotlivými diskutujícími nebo přednášejícími, ale bohužel to jelo jedno za druhým a když tam byly ty rozhovory a bylo tam to ozvučení, tak by to v tom rádiu, ten rozhovor s jednotlivými členy těch přednášejících nebyl vůbec slyšet. Takže to mě trošičku zaskočilo, ale to se takovéto velké akci nedá. Samozřejmě, to je naprosto jako v pořádku. Samozřejmě i v rámci, řekl bych, vlastně určitě z promých vlastně rozpočtů a technických jako možností, myslím, že to bylo samozřejmě dobrý a myslím, že všichni vlastně jako fanoušci vám to určitě měli rádi odpustit. Děkuji moc. Mějte se hezky a děkuji taky. Nasledanou. A já jenom, my jsme to nepořádali, my jsme byli pozvaní a pokud se taková nebo jiná akce bude konat a bude to v našem dosahu, tak takovéto pořady zprostředkujeme zase velmi rádi, protože ono to je totiž ta autenticita, tak to má veliký význam. Když to je zprostředkované, když to je třeba ze záznamu, tak kdybychom to natáčeli na záznam, tak to bude čisté. Ale nebyla by tam ta autenticita a já nemám rád pořady, které se natáčejí na nějaké akci, aby se později po vyčištění a upravení, aby se potom vysílali ze záznamu. Víte, kdysi se říkalo na novinářské fakultě, a vůbec mezi novináři se říkalo, že není nic staršího než den stará zpráva v novinách. A takhle mi připadá ty pořady natáčet na záznam a potom je později poslouchat. Proto radši riskujeme horší kvalitu, ale aby to bylo autentické. Tak teď mám ten telefon, takže dobré odpoledne. Dobrý večer. Nebo on už je večer dneska. Viděl jsem na Raptoru ten přímý přenos z toho vašeho setkání. Slyšíte mě? Ano, poslouchám, pečlivě, pozorně. Bylo to velice poučný, protože už jenom ten Juda, který tam byl, se opájel sám sebou pomocí megafonu. Ano.
tak jako ty narcisistní projevy, to jsou typický mluvčí tady těch skupin, že myslím, jako, že nejlepší by bylo úplně ignorovat, jo. Ale docela mě tam pobavil, jako vtipný, že tam nějaký starší muž je tam posílal do prdele, což jako buzerantům si myslím, je to cesta, která docela přirozená. Ale jak mi mrzí, že jsem na ty akci nebyl, protože já nejsem pojízdnej, jako, takže jsem to koukal jako na prostřednicí toho Raptoru, ale jako fandím vám, moc vám fandím. Bylo to krásné, já jsem byl rád, že tam Robert Žák byl a Honza, druhý kameraman, protože to bylo ještě lepší s tím obrazem. Jinak, víte, oni ty, co tam byli, ty duhási, tak já jsem přesvědčený, že to nebyli teplouši. Já jsem přesvědčený, že to byli mladí, oblblí lidi, protože tam byli mezi nimi i holky a ten, co to organizoval, tak ten je ženatej, normálně tam pracuje ve Škodovce, byl nějaký starosta, nebo co to tam dřív bylo, pak ho už nezvolili. A takže to jsou lidi, kteří podporují něco, o čem nemají ani potuchu, co to znamená, si myslím. Ale posouvají se tím dopředu, že? Ano, přesně tak, posouvají. Už jedno, koho podporují, hlavně, že jsou dopředu. Ano. Tak ono to tak nebylo vidět, protože tam se tam vyloženě jako opájil sám sebou. A no jo, ten člověk byl, to byl, já když jsem na něj koukal, tak jsem si říkal, to je nemocný člověk. No, to je způsobem, ano. Ano. Tak to bylo jenom, nechci vás držovat, tak to byl pro mě jenom takový postřeh. Díky moc, ano, já si to pamatuju, a dokonce jsem s tím pánem potom mluvil. Bez megafonu? Normálně, ano, soukromně. To je ten megafon, jako to docela silně ovlivňuje. Ne, s tím pánem, co ho poslal do prdele. Toho člověka, který to drží. Tam jak oni byli za plotem a tam se k ním, já jsem říkal, nechoďte tam k ním, oni tam, jak tam k ním někdo půjde, tak oni vyvolají bitku, oni chtěli bitku. Takže tam šel akorát jeden z našich a taky ho napadli. Takže, tam byly asi dvě slovní potyčky. No, co jsem tam ale dělal. Oni ho tam i do něj strkali, jo, to tam nebylo vidět, to bylo ještě předtím, než tam přišla kamera. Aha. Jo, takže a potom ho napadali slovně, nemělo cenu se s nima bavit. To sami jako ideálně to ignorovat. Ano, přesně tak. Se nebaví, když někdo neobjevuje. No, přesně tak. A navíc, jak jsme se dověděli, že tam je zavolaná policie, tak začali zdrhat a v podstatě s tou policií se míjeli. Mm. Takže takhle díky. No, máte zač, já vás poslouchám každý večer. Děkujem. Naschledanou. Naschledanou. Tak, mám tady další SMS-ku, oných je tady víc. Tak vemu jednu po druhé. Hezký večer, pane Kapale, dlouho u vás v rádiu nebyl Aleš Brichta. Mohl bych se zeptat, jestli s ním zase neplánujete pořad. Držím palce vaší úžasné práci. Děkuji za odpověď, Petr z Rousínova. Pane Petře, pořady s Alešem Brichtou a vůbec s těma muzikantama, s Tomášem Mortelem dělá Soňa. A už jsme si zrovna říkali, že mu zavolá, protože on předtím měl nějaké zdravotní problémy, takže uvidíme, ale v plánu to máme samozřejmě. Tak teď ten telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, Šárka z Polabí. Poslouchám vás teď tady na dvě připomínky. Jsem moc ráda, že se vám podařilo získat pana Foldinu do rádia, protože já jsem dneska zjistila na novinkách, jak se do ní navážel pan Petříček. Já nevím, jestli to zaznamenal nebo ne. Zaznamenal. Co si prostě dovoluje. A budu ráda, když pan Foldina na tom Svobodném rádiu vystoupí a řekne tady tam ty svoje názory, co si o všem myslí, protože ten pan Petříček to je opravdu něco příšerného, co už se tady dovoluje. Paní Šárko, já vám řeknu jenom krátko. Ano. Pražská organizace ČSSD nikdy ve volbách neuspívá, ale vždycky ovlivňuje celou sociální demokracii. Takže současná sociální demokracie, včetně pana Petříčka, je řízená panem Pochem. Ano. Tak ten neúspěšný, jako nechtěl prezident jmenovat, že jo? Ano. No, tak ono to tak nějak jako víceméně z toho vyplývá. Tak to je jedna věc, kterou bych teda tady zmínila. A druhá věc, na kterou teda chci reagovat, to jsem slyšela dneska od vás, jak ta pracovnice z toho sociálního úřadu neurvala a neprofesionálně jedná s tou paní.
ona si musí uvědomit, že je placená z našich daní, to znamená i z daní té paní. Já nevím, jestli ta paní na to měla nějaký nárok nebo neměla, ale každopádně je nějaká etika jednání. A rozhodně by ta dotyčná paní teda se neměla smířit s tím, že prostě odchází s klapnou zbraně a odejít. Měla by rozhodně vyvolat nějaké jednání, když nic jiného, tak prostě za to, jak se ta pracovnice k ní chovala. A naprosto s vámi souhlasím, že by prostě měla z toho místa vyletět, pokud není schopná zvládat tyhle ty věci nějakou profesionální taktikou. No, no, to je neskutečný tohleto. Já jsem to dostal SMS-kou, takže já nevím, o koho se jednalo, ale pokud mohu pisatele té SMS-ky poprosit, kdyby se ta paní ozvala, tak bychom to potom mohli trošičku rozmáznout. Protože určitě, pokud na to měla nárok, tak jako tohleto je neskutečný, co si dovolujou. Přesně tak. To je... Tam je nějaký šéf toho sociálního úřadu, takže při nejmenším prostě musí stěžovat, anebo prostě sepsat nějakou písemnou stížnost, kde oni musí odpovědět a chtít tady nějaké vysvětlení, proč se takhle jednalo. Jo, protože oni jsou placeni z našich daní a jak říkám, ta paní je placená i z daní té paní, co tam přišla. Za prvé, za druhé, oni nejsou naši nadřazení, ale oni nám slouží. Ano. Přesně tak, nejsou tu kvůli nám, ale přesně tak. No obráceně, my tam nejsme kvůli ním, ale oni kvůli nám. Ano, přesně tak. Proto si je platíme a tak by se měli chovat. Bohužel, jak vidíte, tak na mnoha úřadech to tak nefunguje. Ale víte, proč to taky je? Protože lidi prostě opravdu odcházejí a neřeší to. Ano, protože se nechají zastrašit. Přesně, nechtějí se dohadovat a řeknou, mě to za to nestojí, tak já to dám, když to je jednou. A kdybychom se takhle opravdu bránili, tak by to taky takhle nebylo. Je to pravda. No, to je zase v takový ty naší povaze. Já to úplně nesnáším, tyhle ty úředníky, když někam prostě slušně přijdete, zaklepete a vidíte tam prostě otrávený výraz, že musí něco pro vás udělat. Ano, ale ono to není, paní Šárko, jenom na úřadech, ono to je i ve zdravotnictví tohle. No, to je další kapitola. To je další kapitola, přesně tak. Ano. Tak to jsem jenom chtěla tyhle ty dvě připomínky, pane Kapala. Jinak vás moc zdravím. Teď jsem ještě taky sledovala, jak jste mluvil o tom setkání na tom zámku. Něco malinko jsem tam o tom přečetla, slyšela, takže jsem strašně ráda, že se tohleto uskutečnilo a ta paní, která to tam udělala, tak klobouk dolů před ní. Ano, je to statečná paní, ano. Určitě. Tak jo. Tak já se moc těším na další setkání Rodiny svobodných rádia. 12. října, ano. Určitě. Tak jo, děkuji moc. Naschledanou. Tak znova opakuje, že bych rád, kdyby mi pisatel té SMSky dal kontakt na tu paní, protože bychom to měli rozmáznout. Je to svinstvo a já nemám rád svinstva. Tak další SMSka. Dobrý večer, pane Kapal. Dotace jsou špatné. Všechny nebrat. Vraťte to té zlatokopce, my přispějeme. Na, promiňte, kraviny peníze jsou. Akce byla skvělá. Na úrovni. Shlednul jsem ji celou a z té SMS se vrátím, protože jsem vzal teďka Pepu ze severu. Takže Pepo, zdravím. Zdravím vás, vážený pane Kapale, zdravím posluchače Svobodného rádia. Já se chci vrátit k té akci právě, protože jsem se tam nemohl dostavit, já už jsem se omlouval nějakým pořadu třetím. Ale poslouchal jsem právě Svobodné rádio, někde dejme tomu do 3 hodin, do 4, protože to bylo hodně přerušovaný, ale prostě vydržel jsem. A potom jsem přešel na Roberta Žáka a viděl jsem právě ty přenosy živý i těch sluníčkářů a viděl jsem všecko a musím teda říct, že jak to nazvat, no? Pro mě to jsou takový pirátský koně. Tyhle ty lidi, co tam byli řvát, to jsou pirátů. Ano, kdy, ano, jo, ano. Řekl. No. Ten organizátor Prej, ten, co to organizoval, tak ten je prý členem pirátské strany. No, takže takhle bych to tak. A právě, že jsem to šlo vidět, jak tam přišli a řval tam tím megafonem, žádný jabka nelítali. Byla to nádherná akce, právě, že i díky Robertovi, který tam běhal s kamerou a jen tak se snažil vyhledávat různé osobnosti, Jirku Kobzu, pana Baštu, jo, i vás tam odchyt, pane Kapale, odchyt. Ptal se vás na hosty, na náš srac, Svobodného rádia 12. září, takže jako super a já teda musím, kdo mě tam teda vadil mě osobně, byl ten
pan Follright nebo Fornet, nebo jak on se jmenuje. Ponert. Ponert, ano. Ponert. Ponert jako, no, po, jako pitomec. Ten mi tam opravdu vadil, už jenom z toho důvodu, že já tohohle člověka osobně poznal v loni na 28. října na výročí Československa, 100 let Československé republiky v Praze. A pan biskup Timotej a byzantská katolická církev tam pořádala pochod v ten den. A on tam na ně začal křičet, prostě, že to jsou, já nevím, vrazy a takovýhle úplně prostě šílený. A stál vedle mě a od té doby jsem si na něj udal obrázek. A hlavně mi přijde, že je takový uzavřený do sebe a má jenom svoji pravdu, přes kterou on nechce přejít. A prostě přijde mi ten člověk hrozně nesympatický, asi takhle bych to ukončil. A jinak chci říct, že opravdu slyšel jsem tu vaši odpověď na něj, protože on se chce vracet, že jo, furt někam, co už nejde, tam se to nejde, to víte, rád, že ne. No. A říkám, skvělá akce, paráda, doufejme, že prostě takovýhle akce se budou více opakovat. Děkuji paní pořadatelce, viděl jsem i ten oltář opravený. Který budou na řadě do budoucna i ty další obrazy, co tam jsou, jsou ze 17. století, 1760 už jenom, tak nějak tam říkali. A prostě skvělej frás a děkuji hlavně Svobodnému rádiu, že prostě tam bylo, že podporuje veškerý vlastence, veškerý dění a děkujeme za toho pana Foldinu, no, že jste se tam domluvili. mám mu volat v úterý, tak mu budu volat a uvidíme. Sociální demokrat jako současný sociální demokrat zde budeme mít poprvé na Svobodném rádiu. Takhle, my jsme tady měli sociálního demokrata Stanislava Humla. Vím a i pana myslím, že Baštu, ten taky a ten nedávno... Pan Bašta nedávno vystoupil, ale členem sociální demokracie i současným je pořád ještě pan docent Valenčík, i když je velmi kritický, ale ten říká, že bude vůči sociální demokracii kritický a že nevystoupí a že bude čekat, až ho vyloučej. No. Ale poslance za sociální demokracie jsme tady měli bývalého, to byl Stanislav Huml, a současného by pan Foldina měl být jediný. A takže zítra mu budu volat. Uvidíme. Tak uvidíme. Děkuju celému týmu Svobodnému rádiu, všem posluchačům, všem vlastencům, kteří dorazili do Příčova. Nebo Příčovi. Příčovi, ano. Tak všem děkuju a hlavně i televizi Raptor, protože to je taky důležité. Jinak už jsem se nejenom pro vás, pane Pepo, ale pro všechny naše posluchače domluvil s Robertem a s Honzou, že 12. října budou dělat ne záznam, ale přímý přenos našeho dalšího setkání Rodiny Svobodného rádia. Ano, to jsem slyšel, když vás potkal právě, tak no. Se Robert se vás na to ptal a právě říkal, že tam budou. A právě se ptal, že tam bude, kdo tam bude a tak dále, ale my nevíme přesně, protože vždycky ty politické věci jsou přednější než nějaký sraz, že jo? Takže no ne, ale když mají ty jiné čas a chtějí přijet, tak přijedou. Ano, když mají čas, tak určitě, ale když... jim do toho něco vlezeno, tak tam hold nebudou. Tak. Tak. Jasný. Pepo, díky. Tam se uvidíme my jako rodina. Ano, to je důležité. Na to hrozně moc těším. To je důležité. Ono to uteče jak voda. No jo, už aby to bylo. Tak jo. Mějte se hezky, naschle. Naschledanou. Tak já vemu další SMS-ku, dočtu tam tu jednu. Tady přečtu znova tedy. Dobrý večer, pane Kapal. Dotace jsou špatně. Všechny. Nebrat. Vraťte to té Zlatokopce, tedy Jermanové. My přispějeme. Na promiňte, krabiny peníze jsou. Akce byla skvělá. Na úrovni. Shlédnul jsem ji celou na Raptor TV. Pravda o stavu věcí. Pan Bašta mě oslovil asi nejvíc, ale ostatní samozřejmě rovněž. Opravdu dobré a hlavně potřebné. PS.
Lidové noviny jsem přestal po letech odebírat v okamžiku, kdy byly prodány do nevhodných rukou. A o ty kašpary za plotem měla spíše se zajímat asi policie, ale nevím, je přeci ta demokracie. Zdravím, Severní Morava, Marian K. Oni právě, ti stateční, když se doslechli, že už je policie tak na cestě, tak se dali na kvapný ústup. Takže policie se s nima míjela a už utíkali pryč. Tak další SMS-ka. Zdravím a velesklon. Moc děkuji za vaše setkání slušných a normálních lidí na rozdíl od oficiálního mejdanu Bukvic ve sluneční kafilérii. Česká Maňásková republika projevila onu lesprdel, jelikož je jen úsměšný poskok kapitalistického blbce. Díky, křivopřísedník Honza Skralup. Křivopřísedníku Honzo, máte pravdu. A my děkujeme za uznání. Tak tomu další SMS-ku. Sláva rodu, zdravím všichnich. Fajná akcia, hafo vďaka Raptor TV za luxusní přenos. Výskyt neolevičáků nepřekvapil, prohrávají a fest, proto ten řev a hysterie. Jejich šéfik Ivanek Bartošů se na alegorickém voze krůtil jak žížala, ale přitom jimi pohrdá. Užiteční idioti. Perun s vámi, Martin ze Slezska. Já jenom ještě dodám. Já jsem viděl, jak je oblečený pan poslanec do satanistického oblečení. A jeho žena tam byla vyfocená z cedulí, napsané na kartonu nějakém papundeklu, kde tam bylo napsáno, Satan vás všechny miluje. Proč vás nemiluje Bůh? Tak tady aspoň vidíte, odkud fouká vítr. Satanské rituály jsou mnohdy i s lidskými dětskými obětmi. Takže to jsou ti praví satanisti, kteří jsou na té vrcholné úrovni. A to je, jak vidíme, pan Bartoš a celá jeho pochybená partaje. Tak další SMS-ku vemu. Pěkný večer, pane Kapal. Prosím vás, pane Kapal, jak hodnotíte možné spojení prezidenta Trumpa a pedofilie? A prosím vás, mohli byste udělat ještě nějaký pořad o tajných společnostech v České republice? Bohumír Gruber z Brna. Já už jsem tady dělal něco o zednářích a musím se o to pokusit, ale nevím kdy, pane Bohumíre. No a spojení Trumpa a pedofilie, víte, já bych neřekl, že Trump je pedofil. Každopádně Trump má rád ženský, to on se to taky nějak netají, ale že by byl pedofil, to se mi nezdá. Kdyby ten Epstein, oni prý Angličani to šejí Epstein, protože oni neumějí německy, to je německé jméno, takže já to budu číst po německu, tak jak se to má číst, tedy Epstein, tak kdyby ten Epstein věděl, že se takových pedofilních hrátek tam zúčastňoval Trump, tak jestli tomu, že by nebyl za sebe vražděn. Že by to na něj vytáhli, protože tam je v podstatě občanská válka proti Trumpovi. Tak si myslím, že v tom spojení s tím Epsteinem nebylo. Navíc ono se nejedná jenom o pedofílii, protože pedofílie to je láska k dětem, když to oni tam měli puberťačky 14-15 let, a tomu se říká nějakým jiným slovem. Taky byl za tohleto odsouzený ten náš sochař Opočenský, který měl rád tyhle ty nymfičky, 14-15 leté, 13-15, protože po 15 letech už to není trestný. A takže já se domnívám, že pokud by Epstein měl ve svých análech něco o Trumpovi, tak by nebyl za sebe vražděn, ale vypovídal by u soudu. A protože tam byli zřejmě celý klan Clintonových a další, včetně prince Andrewa, syna královny Alžběty britské, tak proto musel zemřít. Tak, přátelé, my si teď na chvíli dáme do 8:45 přestávku, pustím pár písniček. Já se musím jít napít, protože už mi vyschlo v krku a tady ve studiu zásadně nepiju nic, nejím nic, protože
kdybych tady měl nějakou vodu a vylilo by se mi to nešťastnou náhodou do té techniky, tak bychom nemohli vysílat. Takže se jdu trošičku napít a ve 8:45 se opět uslyšíme a budeme probírat další důležité věci a velmi důležitou věc vemu hned na začátku. Je po přestávce, jsem se občerstvil a vážení přátelé, budeme pokračovat v našem pořadu. Já jsem tvrdil před přestávkou, že mám pro vás jednu velmi důležitou zprávu, oni jsou dvě. Tak za prvé ta příjemná. Jestli pak víte a zamysleli jste se nad tím, proč se nad setkáním v Příčovech nebo na zámku Příčovy strhla taková mediální smršť. Protože to bylo hraniční setkání. Tady se hovořilo už moc dlouho o spojování alternativy. Tady se spojila alternativa. Ta pravá vlastenecká alternativa. Podívejte se, kdo tam všechno byl. Byla tam skvělá představitelka disentu, spisovatelka Lenka Procházková. Byl tam člen uskupení veden, pan Petr Hampl. Byli tam domobranci, kteří jsou také aktivisté vlastenečtí. Na jednom pódiu se tam setkal Martin Konvička, který je ze 7. republiky. Byl tam Jaroslav Bašta, který je v současné době v hnutí BOS. Byl tam Jiří Kobza z SPD a měl tam skvělé povídání soukromé. Byl tam Tomáš Vandas z Dělnické strany sociální spravedlnosti. Byl tam další alternativně významný Milan Vidlák, šéfredaktor časopisu Šifra. A byli tam i Aliance národních sil, v podstatě pan profesor Štědroň. Byl tam ještě z těch Benjamin Kuras, který je představitel islámské opozice v Evropě. Vynikající Michal Semín z hnutí Dost a další. A to je právě to, co tak nadzvedlo sluníčkářskou svoloč. Tady se spojili všichni správní vlasteneční alternativci. Nebyli tam až na jednu výjimku, tam nebyli takzvaní pseudovlastenci, kterým se nejedná o nic jiného než o svůj osobní prospěch. Ti tam nebyli. Byli tady všechno velice fundovaní, vzdělaní, sofistikovaní lidé, představitelé skutečné alternativy, která dokáže oslovit velké množství lidí, spojit je a vytvořit tady tvrdou a velkou opozici. To byl ten důvod, proč paní Jermanová chce zpátky 50 tisíc. To byl ten důvod toho zvracení těch sluníčkářských imbecilů v těch diskuzích. A to byl ten důvod, proč se vznesla proti tomu taková smršť. Uvědomte si, vážení, to bylo přelomové setkání opravdu té nejlepší alternativy, která může v současné době v České republice existovat. A je. A proto to bylo velmi důležité. A až budu hovořit s Petrem Hamplem, tak na toto téma zase uděláme nějakou diskuzi, protože se domnívám, že podobná setkání všech různých proudů alternativy jsou velice důležitá, protože se nakonec ukázalo, že dokáže alternativa táhnout za jeden provaz. Žádné podskupiny, které tam dělali dřív pokusy, to jsou všechno jenom takové, to byly pokusy u lidí, kteří neměli šanci uspět. Toto byla správná cesta. A já moc děkuju organizátorovi Petru Hamplovi, už jsem mu děkoval přímo tam, že tady dokázal pozvat a spojit alternativu. A jak vidíme, mají se spojené alternativy strach. Tak, a teď ta druhá zpráva. Jistě si pamatujete,
jak nám pořad s panem Doležalem v pátek schodil takzvaný otaz chebu. Až se tím vytahoval v SMS. A já jsem řekl jeho telefonní číslo, z kterého mi psal. To telefonní číslo znělo 721 984 014. A představte si, že jsem dostal tento mail. Dobrý den, pane Kapale. Pravé jméno negramoty Otis Chebu, který psal SMS do pořadu s panem Doležalem, je s největší pravděpodobností Michal Miko a je z Mělníka. Jedná se o výplod českého vysokého humanitárně zaměřeného školství, obor politická filozofie na škole Univerzita Jana Evangelisty Purkyně v Ústí nad Labem a PhD kandidát Fakulta humanitních studií UK Praha. Takže moc děkuji za práci, kterou pro nás děláte. Těším se na další pořady. S pozdravem, Roman ze Severní Moravy. A přidal mi tam, jak to získal. A získal to, ten člověk se jmenuje Michal Milko. A mám tady na mailu i odkaz, zdroj informací. Jmenuje se to u něj bolehlav.net a je tam podepsán a je tam uvedeno ono telefonní jméno Michal Milko a toto teda jméno, e-mail a tento telefonní číslo. Takže tady vidíme aspoň jednu věc. Vysokoškolský vzdělaný člověk a napíše schodil z ch. Jakoby se asi neučila čeština tam na těch školách dneska, je to tak. Protože normálně člověk za mých časů, kdyby napsal takhle schodil, tak by nemohl asi udělat ani maturitu z českého jazyka. A druhý fakt. Vidíte jejich statečnost těch lidí. Oni nedokáží prostě jít se svým jménem na trh. Oni nedokážou se podepsat, ale píše si jakýmsi pseudonym Otto Schebu. A přitom je tak hloupý, že to napíše z telefonu a ví, že se mi to číslo tady objeví na tom našem telefonu studiovým a ten samý telefon nechá na svých internetových stránkách, na svých webových stránkách. Takže tady vidíte, jací to jsou stateční lidé. Ničí práci druhého a nedokáží se ani podepsat. Pro takovéto lidi mám pouze a jen pohrdání, protože kdyby to byl skutečný chlap, tak se podepíše aspoň pravým jménem, ale 99% všech přispívatelů do různých diskuzí, těchto, co jenom zvrací, tak používají pseudonymy nebo vymýšlená jména. Takže takhle to je jenom díky našemu posluchači, že si dal tu práci a podle toho telefonního čísla zjistil, co to bylo za člověka. Tak, to jsem chtěl vám ještě říci. No a teďka půjdeme na další SMSky a na další případné telefonáty. Tady mi píše... Dobrý večer, pane Kapale. Tak opět dvojí metr v právu shromažďovacím. Přitom, jak říkáte, z vaší strany akci řádně ohlášenou. Prosím, můžete mi doporučit nějakou dobrou knihu o konci našeho působení v Rakousko-Uhersku a následně podrobněji popsaný vznik Československé republiky? Nebo máte toto téma i v archivu? Děkuji, na Foldinu se těším, píše Iva. Já vezmu telefon a potom se k paní Ivě vrátím. Tak, dobrý večer, stište si prosím rádio. Dobrý večer, tady Zdeněk, střední Čechy. Zdravím. Pane Kapale, chtěl bych vám poděkovat za to všechno, co děláte. Za ty příčevy, všechno, jak tam probíhalo, opravdu krásný pořád. Chtěl bych jenom říct takový jeden svůj nápad. Bude potřeba zřejmě, jak se před chvílí předeslal, intenzivnit tyhle ty srazy lidí, takový ty tábory lidů, když to řekněme. Ano, ano. Protože vlastně, a že by bylo docela dobrý, myslím si, že existuje spousta lidí, kteří třeba budou mít možnost, nebo máme možnost třeba sezvat třeba v letních měsících na soukromý pozemky třeba, že jo.
a po celé republice v podstatě, aby se rozšířilo tohleto hnutí a ono potom bude to mít daleko sáhlý důsledky potom a sluníčkáři potom samozřejmě utřou s odpuštěním hubu, že jo, na chvíli, protože to bude rozšířený po celé republice. A víceméně se nám možná podaří v krátkém čase tu republiku opravdu zachránit. Máte naprostou pravdu, já taky považuji toto setkání v těch Příčovech za, já nevím, jestli se to skloňuje, ale asi ano, protože je to české jméno Příčovi, tak já to považuji za zlomový okamžik, kde se panu Petru Hamplovi, tož byl hlavní organizátor, podařilo získat lidi z různého spektra alternativy. Ale znova zdůrazňuji, byli to lidé, kteří mají co říct, umějí to říct, a myslí to poctivě. Nebyli to žádní takoví ti pseudovlastenci, kteří tady vykřikují na různých těch mini demonstracích po Praze a tak dále. Samozřejmě, to souhlasím. Já jenom mám na mysli to, že třeba samozřejmě takovýhle kapacity, když to řekněme opravdu lidský kapacity a opravdu se dá říct už elita, tak že můžou třeba na těch soukromých pozemcích třeba nabídnout to, že jo, a vystoupit tam, vy zase z toho uděláte, nebo ten Raptor třeba přenos, že jo, nebo z jiné části republiky určitě se najdou další alternativní televize, třeba nebo ta, který to budou ochotni přenášet a tím vlastně to bude takhle jako lepší ještě, bych řekl. Ano, já to mám, děkuji za námět, ale já o tom budu s Petrem Hamplem hovořit, protože jsme si slibili, že si zavoláme, tak se s ním budu chtít domluvit, že něco podobného. Ono tady se tohleto připravovalo podle Petra Hampla asi 2-3 měsíce. Nebo možná já ještě vím, že to není to jednoduchý, samozřejmě není to jednoduchý, ale jako hlavně jde o to, že když to takhle lidi nabídnou sami třeba i ty pozemky, když se tady můžou konat různý takovýhle pseudoakce, různý přiblblí, že jo, tak tohle to si myslím, že na soukromém pozemku, co kdo vám může říct, že když tam sezvete takové shromáždění a sejde se tam třeba 400-500 lidí, no tak co vám kdo může říct? Já nemůže říct nic, přesně tak. No, takže dokud to ještě můžeme dělat, tak to dělat budeme. Budu se snažit se s panem Hamplem o tom nějakým způsobem domluvit, můžu vám slíbit, že o tom budeme bavit, protože já jsem už říkal několikrát, bylo to zlomové setkání, skvělé setkání, ale hlavně, víte, tam se sešli příznivci jednotlivých těch proudů strana hnutí, které tam vystupovali a táhli tam za jeden provaz. Tam vůbec nebyly žádné názorové rozmíšky až na toho pana Ponerta, který tam vystoupil nešťastně a hloupě. Poner, ten byl známý, tím ten furt horuje za to Československo, to už je bohužel zahraný dávno. Že? No, za prvé a za druhý, víte, on se vůbec nezeptal Slováku. Já jsem se na to Slováku ptal. No, jasně, to je taky. A víte, oni mě velice slušně poslali, víte kam. No, samozřejmě, to je jako, já se ani nedivím, že jo. No, ale jako říkám, takhle to určitě bude dobrý v tomhle tom pokračovat, intenzivnit to hlavně. Ano. Protože tohle to je cesta, opravdu tohle to je ano, cesta. Ano, máte pravdu. Jak jako tohle to... Máte pravdu. Díky za námět, děkuju. Taky naschle. Tak teď se vrátím k paní Ivě, takže já to o vzniku Československa najdete pořad na našem archivu, paní Ivo, a nečerpal jsem z jedné knihy, čerpal jsem z několika knih, které jsem si půjčil a hlavně jsem si čerpal z archivu univerzitní knihovny, ale ten pořad najdete na našem archivu. Myslím, že to bylo v cyklu, teď si nespomínám ten cykl, už je to další dobu, ale byl to cyklus, kde jsem o tom hovořil, o mužích Října to bylo, myslím, že to bylo vznik republiky. Tak a jinak, jo, máte pravdu, odkaz na včerejší komentované zprávy, myslím, že jste hovořil o zahraniční redaktorce ČT Šámalové. Je to tak, paní Ivo, byla to paní Šámalová, která natáčela reportáž z Pchjongjangu v Severní Koreji a když jsem jí na doporučení, mi Martin stáhnul z archivu, že já to neumím, České televize, tak jsem s údivem zjistil,
že ta reportáž byla v celku objektivní. Tak o tom jsem hovořil, paní Ivo, a děkuji za připomenutí toho jména. Tak, ty tady máme hovor a já jsem ho chtěl teďka vzít a ono to skončilo. Tak prosím, aby volající zavolal znova. Už jsem chtěl na to klepnout, klep jsem na tom, on se to nespojilo. Takže prosím o znova zavolání, vemu vás. Tak a mezi tím vemu. Vážený pane Vladimire, pokud bude muset ta paní, která vám poskytla její pozemek k setkání vlastenců peníze vracet, dejte prosím vědět, ráda přispějí. Píše paní Marie, děkuju. Paní Marie, já jsem to neorganizoval, já jsem o tom jenom věděl, protože mi to řekl Petr Hampl, to byl hlavní organizátor, a každopádně se s panem Hamplem na toto téma budu bavit, zavolám mu a oznámím to včas tady v rádiu i včetně eventuálního čísla účtu, abychom paní Tomkové pomohli, protože je to statečná žena. Opravdu statečná žena, která musela vědět, co se strhne za povyk právě z toho ohromného strachu, znova to musím opakovat, ohromného strachu, že se dříve rozčištěná alternativa, myslím ta intelektuální část, ne ty takový ti pseudo, takže se spojila a že potáhne za jeden provaz. To je pro ně velmi nebezpečné. Takže díky. Paní Marie, a já si myslím, že už to psali i další, přispěli příběhom a ze svých soukromých peněz asi i my. Takže tak asi. Máme tady ten telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapole, posluchač Pavel Valenta. Já vás zdravím, večer. Pane Valento, jsem říkal už ve zprávách, že si považuji za čest, že jsem se s vámi osobně setkal. To jste nemusel. Já jsem rád, že jsem vás chytil, protože jsem se dostal k rádiu teď. Jestli můžu ještě k té demonstraci, teda k té protidemonstraci, co byl ten sraz. Ano. Já jsem měl veliký strach, že se to zvrtne. Že prostě oni tam, protože přece jenom tam někteří byli napružení na ty antifáky a na ty piráty, prostě jako, že se s nima dají do hádky, jo. Takže tohle jsem byl rád, že tam ty lidi ustáli a že potom se jako rozešli a že to proběhlo v klidu. To jako chci říct na první, ale jinak to bylo úplně úžasné. My když jsme odsaď odjížděli, tak jsem si teprve až potom uvědomil, tam vlastně začínalo, my jsme tam přijeli až nějak ve 12 hodin a po celou dobu tam začalo pršelo střídavě hodně míň a my jsme tam vlastně jsme si uvědomili, že až ke konci, že jsme celou dobu seděli a poslouchali a jenom poslouchali, protože to, co jsme tam viděli a slyšeli hlavně, to bylo prostě to nejlepší, co vlastně můžeme vidět z té alternativy vůbec tady po celých Čechách, jo. Ano. A já myslím, že i za Slovensko můžu mluvit takhle, kdyby tam ještě byly třeba ze slovenské alternativy, tak můžeme říct československé alternativy, jo? Takže tohle stojí, no. Ale já jsem chtěl říct ohledně, dneska jsem narazil na zajímavý články na Deutschland Kurier, je to německý, ale když si to dáte přes překladač, tak je to... Ich verstehe das ja ganz gut. Takže je to docela dobře slyšitelný, ale teda čitatelný, ale tohle, co jsem chtěl říct, že mě zarazilo, že tam proběhly dvě zprávy. Jedna byla, že nedostatek surovin pro baterie se stává větším problémem pro výrobce elektrických automobilů. Jo. A už cítíte, že tam začínají, prostě tady to je, že je to zvláště patrně v ceně niklu, který a jeho cena od minulého roku vzrostla o 50%. Jo. Aby si všichni uvědomili, že to není tak fraj elektřina, ale že to prostě bude hodně, hodně drahý a že ten australská těžební společnost oznámila, že hlavně kvůli rostoucí spotřebě
pro ty elektrický pro ten elektrický automobilový průmysl. Jo. Takže i Tesla, ten výrobce automobilů, jako silně znepokojený a že už má nějaký rezervy, ale to samozřejmě časem dojde a tohle budou potom citelně poznamenání a zaplatí to samozřejmě drobní lidé, obyčejní občané. Pane Pavle, a ještě jednou dotaz, jenom jeden dotaz, jednu informaci. Dneska jsem četl, že se elektromobil Tesla, velmi drahý elektromobil, srazil s nějakým autem a explodoval. Ano, no, jestli to bylo v Rusku. Ano, ano. Jo, to bylo, no, to jsem viděl i záběry z toho. No, jako problematický, no. Takže nevíme, co zatím může být. A další teda článek, to bylo docela zarážející, že vzniká v Německu riziko rakoviny ze šrotu z větrných turbín, jo. Že tam mají vlastně tisíce větrných turbín a ty se stávají vlastně rizikem pro budoucnost, protože musí být samozřejmě odstavovaný a ta likvidace starých listů z rotoru, ta vykazuje daleko větší obtížnost než nebo gigantický, oni píšou gigantický environmentální problém a že je to srovnatelný s asbestem. Jo. Aha, takže to napsal deník Heute Journal a že větrné turbíny jsou čisté k životnímu prostředí tak, jakoby co vyrábí elektřinu, ale a to už je smlacené. Takže v krátkosti jenom, že prostě to považuji za velikánský problém a to jako do budoucna. Ano, jo. Přesně tak, to je jako s těmi elektromobily, jak to tady říkal, já nevím, někdo to tady, myslím, že to psal Václav Klaus mladší ve svém jednom bloku, dokud ještě směl psát na Novinkách, ano. Teď už nesmí, už mu to zakázali, tak ten napsal, že elektromobily to jsou ty auta, která mají výfuky v elektrárnách. No, a je to tak. No, je. No, samozřejmě. Takže ty větrníky, to je něco to tež, ano. Ano, jenom drobný, dva Albánci tam zapálili jedno uprchlické centrum, protože nedostali výzvu, teda vízum. No a zajímavý potom, že ty hosté Merkelový, ty migranti, stáli každého daňového poplatníka 250 eur měsíčně a jejich ministr financí říkal, že uprchlíci, že musí tou uprchlickou krizi, nebo jak oni tomu, ty návštěvníky musí, aby je zaplatili, tak se musí ještě víc prohloubit státní dluh. Jo? No, to je, já už jsem, pane Pavle, taky četl, že evropské státy, které přijímají uprchlíky, vyšlo to z Italů, od Italů, ale týkalo se to všechny, takže mají neskutečné problémy financovat ty uprchlíky, protože jim dali nesmyslně vysoké dávky. A ty vysoké dávky jim dávají proto, aby nepáchali trestnou činnost. Ale jak vidíme, tak i ty vysoké dávky jim v tom páchání trestné činnosti vůbec nebrání. Ne, vůbec. To je úplně ztracený. Jo. Tak dostali jsme do takového čertového kola, že platí, aby, no a tak dále. No. Takže úplně neštěstí a já to nevidím jako dobrou věc, protože příští rok očekávám krizi finanční, že prostě půjde euro dolů. Euro, ne. Takže a Německo půjde, že už teď se začíná propouštět ve více firmách. Takže a ještě jednu zajímavost docela. Já jsem včera jel v autobuse s jedním chlapcem, no kolem 30 let, a ten říkal, on pracuje pro českou firmu, která spadá pod PPF a dělají bankovnictví, ale takový to elektronický bankovnictví, že nemusíte vůbec do banky chodit, nafotíte se přes mobil, dáte všechny údaje, fotíte v občanku a oni vám založí účet. A já jsem se ptal, jestli Němci jako k tomu jsou svolní, protože jsem se říkal, jo, a on říkal,
právě naopak. Němci to jsou ten národ, který chce mít všechno potvrzení, takže tam poctivě chodí do banky papírově, aby měli všechno podložení, a do tohohle z toho bankovnictví moc nechtějí chodit. Takže ono to nebude takový, jako, jak říkají, ta čtvrtá průmyslová revoluce a tak dále, taky to bude problém v Německu. No. Já si myslím, že to bude problém ve více státech. Jedině, kde to problém není, to je Švédsko. Jo, no tak. To je ztracený, totálně ztracený už. To je ztracený. Mějte se pěkně, perfektní to bylo. To jako musím říct, že prostě ještě do dneška jako jsem byl poctěn, že jsem vás poznal jako osobně, a za druhý i paní Soňu, ale za druhý jsem chtěl říct, že to prostě jsem byl poctěn i to, že jsem byl vůbec na té akci. Protože tohle to jako zlomová akce. Ano. A byl by jsem rád, kdyby to pokračovalo. Všechno pro to bych udělal rád, velmi rád, ale prostě záleží na tom, jestli by byli lidi ochotní. No. Takhle, já si myslím, že přijít lidi by byli ochotní. Jsem přesvědčený o tom, že ti diskutující, takže ti také. Problém je, že to musí někdo zorganizovat, a to je neskutečná práce. Takže já se o tom s Petrem Hamplem budu určitě bavit, protože on to taky cítí, asi tak, jako to cítíme my a všichni ty diskutující. Já bych si taky moc přál, aby tato akce, jako byly Příčovy, aby byla častěji, a jak jsem říkal, předešli volající na soukromých pozemcích, aby to nemohlo být jako zastavený. A myslím si, že by se i ty majitelé některých soukromých pozemků našli. Tak děkuji. Mějte se moc hezky. Na shledanou. Tak to byl pan Pavel Valenta. Já jsem velmi rád, že jsem se s ním seznámil osobně. Velmi rád. Takže tady jsem mu říkal o tom, paní Marie, pokud já se spojím s panem Hamplem, organizátorem, a pokud budu mít k dispozici telefonní, teda číslo účtu paní Tomkové, majitelky zámku Příčovy, tak bych to prezentoval a dával bych to na naše stránky, aby se si to mohli přečíst, protože si myslím, že odvaha majitelky zámku Příčovy pozvat sem alternativu v takovém množství, tak že by stálo za to, abychom i v tom vracení těch 50 tisíc nenechali samotnou. Takže díky moc. Tak tady píše, dobrý den, Jirka z Mělníka. Ten pán, co psal před chvíli, má pravdu. Ať paní vrátí dotaci, rád přispějí. Paní hejtmanka zřejmě dostala upozornění zhora. A ještě bych to udělal veřejně, aby u toho byl nějaký slušný televizní cín, třeba z TV Barandov, ať se to dostane na veřejnost. Pane Jirko, nevím, já na paní Tomkovou nemám spojení, protože já jsem se tam s ním neměl šanci dostat k ní, tak budu se muset zprostředkovaně zeptat, ale každopádně to by asi stálo za to, aby u toho byla, když ne TV Barandov, která by do toho určitě nešla, ale možná by se dal přemluvit TV Raptor. Tak jedu na další SMSku. Zdravím, nemůžete pozvat pana Žantovského nebo Stanislava Novotného, jinak držím palce, Milan, Sankt Petersburg. Pan Žantovský tady u nás byl a nevím, jestli můžu se, samozřejmě mám na něj spojení, tak se ho můžu zeptat, ale nevím, jak se na to bude tvářit, asi jsme pro pana Žantovského příliš radikální, ale na pana Stanislava Novotného scháním usilovně telefon, takže věřím, že se mi ho podaří sehnat a rád bych ho tady v rádiu jako hosta měl. Takže díky, že nám držíte palce, ale každopádně pana Stanislava Novotného bych tady rád měl. Tak další SMSka. Dobrý večer, vážený pane Vladimíre. Ten idiot, co se hlásí k útoku na server rádia, musí být opravdu vypatlanec. Profík identitu skrývá a ví, že útokem se nejspíš dopouští trestného činu. Přibloval bych se dát podnět policii. Se srdečným pozdravem, Jirka Pardubice. Tak, pane Jiří, máte naprostou pravdu, ale teď si vemte, co by se stalo.
Už jsem to dělal jednou, že jsem dával podnět na to, když mi vyhrožovali smrtí. Policie neudělala vůbec nic. Naštěstí jsem byl jenom jednou tam. Ale při jiných příležitostech jsem tam byl opakovaně volán. A oni to dělají schválně, že vás volají na tu policii. Musíte tam podat vysvětlení. Další a další upřesnění. Stojí to čas, neskutečně mnoho času. A výsledek nakonec je stejně nula. Takže já jsem přestal v těchto těch případech té policii příliš věřit. Neříkám, že nefungují správně v třeba případech kriminálních, ale co se týče politiky, tak tam ti policisté mají příkazy určitého druhu a směru. Další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady jsme vysílání? Ano, jste na vysílání. Tady posluchač z východních Čech, Jaroslav. Chtěl bych se vás, pane Kapale, zeptat. Já jsem nedávno četl na jednom nejmenované alternativě. Řeknu jenom PL, že má zkratku. Byl tam rozhovor s panem Beranem. Nevím, jestli jste to taky nečetl. To je ten bývalý... já ho znám. Hanka Berana byl tady dvakrát nebo třikrát tady byl u nás. No, a docela mě překvapilo, byl to rozhovor jako o energetice, jako do budoucna, co pak to jako, to bylo v pořádku, nebo v pořádku prostě běžný. A překvapila mě tam otázka, když se ho reportér ptal, jestli není to, co se dnes děje kolem Gréty Thunbergové a hnutí dětí stávkujících za klima hysterie. A pan Beran vlastně odpověděl, hysterie to není, je to správné hnutí. Naše děti se mají právo říci, v jakém světě chtějí žít a co se jim nelíbí. Podívejte se u nás, středoškolská mládež protestuje a Česká republika si toho nevšímá. Takže vlastně pan Beran mě připadá, jako kdyby stál za těma hnutíma, zatímco vlastně ty globalisti za jejich požadavkama, no. Jestli to není se po panu Jelínkovi taková medvědí služba. Já nevím, jestli je pan Beran SPD, nebo jestli není členem, to nevím. Ale určitě to je jako taková dobrá služba, taky to nevím. Já jsem to teda nečetl, tenhle ten rozhovor s panem Beranem. A vím, že to je velmi fundovaný odborník, co se týče energetiky. Ale jestli si tohle to myslí o ty Grétě, tak je to hloupé, protože každý rozumný člověk ví, že to je holka, která je za prvé duševně nemocná a za druhé, že je zmanipulovaná a zřízená. Jo, takže já bych to považoval za hloupé. A jestli je členem SPD, to nevím. To nevím. A vím, že za ně kandidoval v komunálních volbách, za SPD, ale SPD tam mnohdy dává i nestraníky, takže nevím. Nevím, musel bych se zeptat. Každopádně už jenom to, že kandidoval v komunálních volbách za SPD, tak by měl vědět, kde je pravda. Právě mně to taky přišlo jako dost hloupý, takový vyjádření. Mně taky. Ano. No nic. Tak jo, budu poslouchat, mějte se hezký, dobře. A to je přesně ten problém současných politických stran a hnutí, že já už jsem o tom hovořil, že je totiž jenom určitá omezená část lidí, kteří jsou ochotní jít do politiky ze dvou důvodů. Buď jsou tam idealisti, kteří tam jdou bez ohledu na osobní prospěch za prosazování správného názoru, anebo tam jsou lidi, já jim říkám vyčuránci, kteří se vždycky přilepí na tu politickou stranu, aby se dostali na volitelné místo a měli se dobře. V politickém žargonu se tomu říká verlibářství, že oni chytají verliby, aby se, to znamená, to jsou ty zisky. A tyhle ty verlibáři se přilepí na každou stranu. Od ČSSD začínají přes KSČM, ano, jsou zkrátka všude. A záleží potom na té straně, která by se měla takovýchto verlibářů
zbavovat, protože ti škodí. Takže je mi to líto. Jinak pan Beran, aspoň jak já ho znám, tak je opravdu velmi významný český odborník na energetiku a měl by se asi držet přísloví čerte držte svého kopita. Tak teď tady mám další SMSku. K explozím elektromobilů. Lithium je reaktivnější než například sodík. Reaguje bouřlivě s vlhkostí a vodou, právě až explozivně, nejméně ohněm. Narušená baterie je potenciální bomba. Nedávno byla i zpráva o výbuchu elektrovozu Hyundai, kdy došlo k demolici garáže a přilehlé části domu. Jirka Pardubice. Tak to jsem nevěděl, děkuji Jiří z Pardubic. A můžu vám říct jenom jednu věc. Podle, četl jsem kdysi nějaké, je to tak asi 5 let, takové pojednání, já se často koukám, protože mám rád auta, mám rád stará auta, takže se občas, když mám čas, tak se podívám do takového motoristického magazínu na internetu a tam jsem před časem četl nebezpečí výbuchu aut. A představte si, že nejméně nebezpečí výbuchu aut, je to celkem logické, je u dieselových motorů. Takže u těch, tam je promile požárů u dieselů než u benzínu nebo plynu. A možná i právě proto se chce, jsou snahy nejdříve omezit ty dieselové motory, protože zase četl jsem, to je to asi 14 dnů, studii německé firmy Volkswagen, která poslala Angele Merkelové, tedy do Bundestagu, vědecký spis o kontrolách s tím, že moderní dieselové motory jsou mnohem ekologičtější nežli benzínové a mnohem šetrnější k přírodě nežli elektromotory vzhledem k výrobě elektřiny. Takže já jsem zvědavý, jestli se to automobilové lobby prosadí tu další existenci dieselových motorů. Já vám mohu říci, že pokud jezdíte s dieselovým turbomotorem, tak to je naprosto rozdíl mezi stejně silným benzínovým motorem. Je tam daleko větší síla, daleko větší akcelerace. Je to opravdu ten turbodieselový motor je mnohem živější. Takže a ty elektromobily, je to celkem logické. Já si pamatuju, když jsem chodil jako študák na brigádu, tak jsem byl jednou na brigádě v Palu ve Kbelí, kde dělala v té době moje maminka. A jako brigádník jsem tam byl u nádvorní party. A tam taky jeden ten člověk jezdil takovýma těma ještěrkama, kdy se řídilo takovýma pákama a brzdilo se tím, že se stoupalo na pedály v té ještěrce, stálo se u toho, bez volantu. Bylo to na baterii a viděl jsem tam tehdy už, to už je pomalu 46 let, a viděl jsem, jak tady ta elektrická bateriová ještěrka taky vybouchla a ten člověk, co na tom stál, tak byl těžce popálen. Takže věřím tomu, a to byly baterie klasické, teda elektrolit z kyseliny sírové, že jo, a ty desky olověné, a přesto tam byl nějaký skat a vybouchlo to. Tady u těch baterek tomu taky věřím. Takže díky za informaci. Další SMSka. Rád přispěji také Bohumil Gruber z Brna. Díky moc, protože já to zjistím a dal bych to včas vědět, pravděpodobně příští týden v tomto pořadu. Dobrý večer, pane Kapale, také děkuji za přínos z vlasteneckého setkání. Co takhle uspořádat podobný sraz osobnosti na velké dobré? Blanka z Prahy. Paní Blanko, ale my něco takového v malém děláme. My zveme na naše setkání ty osobnosti, které u nás vystupují, mnoho jich tam přijede a každý z nich má určitý dobu na svůj projev. Samozřejmě
že ty projevy tam nejsou hodinové, to ne, ale jsou to krátké takové projevy. A jestli jste byla, paní Blanko, já si teďka neumím uvědomit, na našem posledním setkání, tak tam hovořili všichni naši hosté, tam měli slovo, Lenkou Procházkou, naší milou kamarádkou počínaje a generálem Hinkem Blaškem, tehdy ještě kandidátem do Evropského parlamentu, konče. Takže já věřím tomu, něco podobného v malém se na velké dobré děje. Tak SMSka další. Zdravím vás, pane Kapal, poslal jsem vám e-mailem odkaz na zjištění telefonního čísla. Třeba vám to pomůže odhalit zprosté sluníčkáře. Děkuji za tento pořad, zdraví Fanda. Tak Fando, já vám děkuji za e-mail, já se na to podívám. Jenom... Aha, tady to mám. Takže ano, je to tady. Děkuji za ten e-mail, tady ho vidím, že jste mi poslal tu návod, jak zjistit ty volající. Moc krát, pane Fando, děkuju a děkuju. Podívám se potom na to pořádně. Tak, tady. Hezký večer, pane Vladimír, rád také přispěji. Škoda, že jsem se nemohl do Příčov dostavit. Jsem krátce po infarktu ajaj, myokardu a pro mě je to dost daleko. Kdybych nebyl krátce po tom infarktu, rozhodně bych nechyběl. S pozdravem a přáním hezkého večera vám a všem posluchačům Svobodného rádia přijel už Buďský. A PS, co kdybyste na konci pořadu nechali zahrát písničku pro Praní Tomkovou za statečnost na organizování celé akce. S pozdravem Leoš Buďský. Leoši, dobrý nápad. Děkuji vám. Za prvé na sebe dávejte pozor, protože infarkt není žádná legrace. A za druhé děkuji za nápad. Já už si teď o tom vyhledám písničku a pošlu ji na závěr jako poděkování písničku paní Tomkové a budete překvapeni jakou. Tak teď je mu ještě jednou Pepu ze severu. Pepo, ještě jednou zdravím. Na závěr, já zdravím vás, vážený pane Kapale, a já chci jenom prostě říct posluchačům Svobodného rádia, že Svobodné rádio poslouchám přes 3 roky. Jenom díky vám, že já vám říkám, vážený pane Kapale, můj tatíček. Díky vám, vy jste mi otevřel oči a Svobodné rádio celkově. A jenom díky Svobodnému rádiu já vidím věci tak, jak jsou. A děkuju moc za to. A děkuju moc za to, že jste mě probudili a že jste mě prostě... Já brečím. Já opravdu děkuju. Já jsem dodatej, protože já vás hrozně mám rád, celou rodinu a Pepo, ale my vás, celá rodina Svobodného rádia vás bere jako svého. Je to vidět, když přijedete. Takže je to oboustranné. Jste nás opravdu náš věrný fanoušek a posluchač a budu se těšit, že vás zase 12. října uvidím. Jestli podáme ruku a... Ano. Přesně tak. Přesně tak. A opravdu děkuju moc, tatíčku. Dobrou noc, já vemu ještě další SMSky. Tak další Buďský, už mám připravenou písničku pro paní Tomkovou. Tak, Stanislav Novotný, telefon, Milané ze Sankt Petersburgu, moc krát děkuju, protože... To číslo využiju. Jsem rád, že jste mi ho poslal. Budu vás od vás pozdravovat. To si můžete být jistý. Tak ještě jednou moc děkuju. Hned si to číslo po vysílání napíšu. Další SMSka. Litiové baterie jsou samozřejmě nebezpečné také v mobilech, v tabletech a podobně. Vyžadují zodpovědné uživatele. Pošlu vám na mail zprávu hasičského sboru o požáru dětského pokoje od baterií z čůrací panenky, kde vznikla vada a průsak vody, píše Jirka z Pardubic. No tak to tady potom zveřejníme, aby jsme varovali. Tak
Prosím, pane Kapele, zahrajte Gay Parádu od Ortela. To je ta správná tečka. Moc děkuji, Petr z Prahy. Pane Petře, Gay Parádu od Ortela zahraju zítra. Já mám pro paní Tomkovou vybranou úplně jinou písničku, která se, myslím, a jestli to budete poslouchat, tak mi jistě dáte za pravdu, plně vyjadřuje to, co k paní Tomkové, jako k majitelce toho pozemku, co cítili všichni ti, kdo jsme tam byli. Takže, ale Gay Parádu zahraju zítra, protože to, kdybych to býval viděl, tak jsem ji zahrál o přestávce, máme ji tady v playlistu, ale pro paní Tomkovou mám připravenou jinou písničku. Tak, vážení přátelé, tady mám ještě poslední věc. Dobrý den, to je mail. Dobrý den, pane Kapale, velice si vážím vaší práce. Svobodné rádio poslouchám každý den. Rád bych vás nějakým způsobem podpořil. Jsem už ale starší občan a peněz moc nemám. Celý svůj život se ale věnuji ozvučování akcí. Kdybyste tedy někdy potřeboval ozvučení, napište mi prosím. Pro vlastence, jako jste vy, to udělám zdarma, ze srdce rád. Děkuji a vydržte. Děláte velice záslužnou práci. Váš posluchač, patriot Richard. Pane Richarde, děkuji za nabídku. Určitě si to tady uložím, ten mail, a kdyby bylo potřeba, tak se ozvu. A jinak máte možnost nám přispět i tím, že kliknete na ty reklamy, protože zvonost, když na to kliknete, tak jsou tam asi dva halíře. Takže když tam klikne víc lidí, tak nám to dá za ten měsíc jako příspěvek nějaký 2-3-4 tisíce korun. A vzhledem k tomu, jak se pereme s tím vším placením, tak nám je každá koruna dobrá, samozřejmě, abychom to nemuseli platit ze svého. Takže děkujeme moc a určitě na vás budu myslet, až budeme potřebovat ozvučení, tak bych se na vás obrátil. Tak, vážení přátelé, omlouvám se všem, kteří jste mi volali, ale nemohl jsem vás vzít, buď jsem s někým hovořil, nebo jsem si toho nevšiml, je mi to líto, ale omlouvám se. Příště si to můžeme vynahradit. A ještě tady jsem dostal od jednoho z účastníků, Ivo Gece, to je z Domobrany, ze zástupce náčelníka, tady mi píše, ťali jsme do živého a to je dobře. Takže opravdu jsme ťali do živého a největší stek na nás mají sluníčkáři nebo na pořadatele, že se skutečně dokázala alternativa, ta pravá alternativa spojit. A tímhletím slovem nebo touto větou se s vámi, vážení přátelé, loučím. A tato písnička, kterou teď zahraju, tak letí paní Tomkové do příčov. Já nevím, jestli nás poslouchá, ale jestli nás poslouchají lidé, kteří ji znají, tak ať jí to vyřídí, prosím, že jsme hráli právě jí za její obětavost a statečnost. Děkujeme. A teď už se s vámi loučím a přeji krásné další pořady a dobrou noc.